Jindřicha Vařeky jsme se po týdnu ve funkci starosty zeptali na několik otázek. Pane starosto, týden ve funkci, jak jste se zžil s funkcí? Tak po týdnu ve funkci opravdu asi není možno říct, že jsem se z ní zžil. Ono to přeci jenom není jednoduché, ten přechod z privátní sféry do sféry státní. Ta sféra státní je jiná ve dvou věcech. Řekl bych, že za prvé tedy má člověk pocit, že vlastně nemůže vůbec nic. Nic nemá dovoleno, všechno musí procházet velice složitými kolečky administrativními. Ale na straně druhé zase se cítím těmito kolečky a tou administrativou i docela dobře chráněný. Když jste se smířil se ztrátou soukromí? Co se ztráty mého soukromí týče, tak mám pocit, že to mě až se mě až natolik nedotýká, nebo to se mě tolik nedotýká. Spíš mi vadí ta ztráta svobody. Už na vás dopadl pocit zodpovědnosti, která se váže na tuto funkci? Ten pocit zodpovědnosti ve mně roste každým dnem, protože každým dnem se seznamuju se stále novými a novými povinnostmi a zodpovědnostmi starosty. A tak, jak to postupně přibývá, tak já vidím, že skutečně je to funkce, ve které ten, kdo ji zastává, by neměl selhat. Jak jste spokojený se svými úředníky? Tak s těmi úředníky, které jsem poznal a se kterými jsem v každodenním styku, tak rozhodně spokojený jsem. Myslím si, že tady někteří podléhli nebo podléhají ještě fámě, že nastoupili řezníci. V žádném případě to tak není. Rozhodně dávám přednost racionalitě a profesionalitě před vyřizováním si nějakých osobních sporů. Takže ten, kdo pracuje poctivě, umí svoji práci a dělá ji dobře, tak nemusí mít sebe menší obavy.